Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já zdravím všechny měsíční blížence u siderického měsíčního čtení a mám tady už zamíchané a rozložené anděle hvězdného avalnu, tak já si je tu vytáhnu. Potřebuju tři. Tady tu. A uvidíme, co budete řešit ze svého stínu. Zamíchám symbolon, který představuje to gro služebnice. Vydá ho Cebiel, Jadiel, to mě nepřekvapuje. Javamiel. No, tak se podíváme nejdříve na tu služebnici. Která říká, že problémem v tom měsíci červnu bude něco takového. Odmítáš svou současnou pozici v životě, své podřízené postavení v momentální životní situaci. Nejsi vůči ní schopen pokory, kterou si vůbec nepřipouštíš. Máš sklon svalovat vinu na jiné a dokonce klamat ve snaze zachovat si čistý štít.
Tímto způsobem se zaplétáš do vlastních projekcí, které se však k tobě vracejí. Napřímený ukazovák totiž nakonec ukazuje přeci jen na tebe. Dokud se budeš snažit zbavit viny, nikdy se domů nedostaneš. No a témata spojená s touto kartou jsou také rozvážnost, soudnost, rozum, přizpůsobení se, nevyhnutelnost, přizpůsobení se nevyhnutelnosti, racionalita, skromnost, duševní připravenost a rovnováha. Problém té služebnice je, že ta služebnice by měla sloužit vám, ne vy jí, a vy vlastně sloužíte jí. A ona říká, no, když zůstaneš čistý, nevinný a neposkvrněný, nemůže se ti vůbec nic stát. A vlastně vyvolává ve vás pocity viny a pronásleduje vás rezolutními výzvami, abyste se konečně stali lepšími. Takže se proto stanete provinilcem, který ho ona zase vezme pod svoje křídla. Takže to je všechno spojené s tou služebnicí. No a pak tu máme Cebiela. Cebiela, který představuje kousnutí inspirací. A já často říkám u Cebiela, že se může jednat i o fyzické kousnutí něčeho, někoho do vašeho fyzického těla. Proto, aby se něco přesunulo do minulosti. Aby vás to od něčeho odsáplo. A je to velmi nepříjemné. A je to velmi obohacující ve výsledku. A ten Cebiel tu je jako první, co znamená, ta služebnice se vám velmi rychle rozkryje. Zřejmě na někoho budete chtít přenést svoji projekci a on vám to nedaruje, jednoduše řečeno. A Jadiel ukazuje na to, že se uvnitř vás něco vzdouvá a něco od vás samých odvádí. Co tě odvádí od tebe samého? A to je to, co jsme říkali u té služebnice. Co tě rozptyluje? Zůstaň ve své posvátnosti, buď v tichu a nekonej. Něco v tobě žádá pozornost, vzdouvá se to v tobě. V klidu to protrp. Najdeš svou cestu, najdeš svůj klid, ale uvědom si, že podléháš vyšším plánům. A Javamiel jako výsledek ukazuje na to, že bude třeba odevzdat všechny bolesti, všechny strachy, všechnu osamělost, všechny podoby utrpení. A bude potřeba přijmout skutečnost takovou, jaká je. No. A teď ta služebnice chce, abyste byli lepší, že jo? Nemůžeš být sám. Nemůžeš takhle trpět. Nemůžeš být takhle chudej. Nemůžeš být takovej makovej. Musíš být lepší. Nesmíš kouřit. Nesmíš chodit tamhle. Nesmíš dělat tohle. Ona se vlastně snaží vás nějakým způsobem velmi ovládat a bude těžké s ní v tom měsíci červnu vyjít. Konec konců ten Cebiel, zase se k němu vrátím, se nám krásně přináší do toho Jadiela. To znamená, to kousnutí tím Cebielem v nás zůstává otisknuté. To jsou díry v uvozovkách po jeho tesácích. A pak se bude muset rozpustit ta kouřová barva, jak vy vidíte, a bude se muset do toho energetického systému vnést víc z toho Cebiela, který přichází z hůry. Že je to taková imerze do vašeho bytí a žití. Když se podíváme ještě na tu služebnici, tak ona říká, že něco takového je potřeba. Bude to trpké sousto, ale nic jiného než zakousnout se, to je velmi zajímavé to zakousnutí, do kyselého jablka ti nepomůže. Přizpůsob se vlastním životním podmínkám a vlastní životní skutečnosti. Spokoj se s momentálně s tím zdánlivě málem, co ti život nabízí a stanov si pro začátek nižší laťku. V klidu to protrp, podléháš vyšším plánům. To je to samé. Přijmi prostě sám sebe. V této chvíli je určující,
co ti našeptává rozum. Ten selský rozum, přátelé. Ne srdce, ne city, ne vášně, ne nic jiného, ale rozum. A přijmi rozhodnutí svého rozumu. Takže kdybychom to vztahli ku příkladu na finance, tak tady byste si dělali velký plány ohledně těch financí a kde je získat a co všechno chcete mít. A tady to vlastně říká, že můžeš ještě 2-3 roky bejt tady v té garzonce. Vždyť ještě tady v klidu můžeš bejt a nemusíš teď nic kupovat, všechno máš, co máš k dispozici, máš střechu nad hlavou, máš jídlo, nemusíš jezdit na žádnou dovolenou, nepotřebuješ nový auto, nepotřebuješ nový kolo. Skromnost je něco, na co jste vlastně zapomněli. Ale není to ten základ. Gro je nižší laťka obecně. A tu nižší laťku máte aplikovat na všechny oblasti svého bytí a žití. A pokud to neuděláte, přijde ten seběl a udělá to za vás. Takže já vám přeju, aby to kousnutí bylo už v momentě, kdy není potřeba. Mějte se krásně, budu se těšit na viděnou příště. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.